Čusan, rybáři, rybářky, rybařčata. Máme tady další videjko. Jak se jmenuje? Baška. Je to vodní nádrž Baška. Tak jsme malem přišli, odešníček, vítr tu je jak pík. Jste možná tam slyšeli, jak to fuklo. No každopádně je to revír Baštice, jo, takže zase najdete naše GPSky tady a tady. Jo, a teď se můžeme připravit na to, že zkusíme štěstíčko. Prý tady berou sice malí kapříci, ale prý berou, tak aspoň nějaký záběr bychom konečně mohli mít. Takže prý máme připravené, ještě dáme nějaké papáníčko a můžeme začít, že? Tak jdeme na to. Tak, takže už to máme. Dneska tu máme připravenou takovouhle směs. No, trošku jsem to více zředil, než bych měl, ale zatím to drží. Můžete podívat, co mám udělané kouli. Tady máme připravenou takový rohlíček s červíkem. Tady na tepe. Šup. Máme tady bojlí kouli taky s červíkem. Tak jdeme vyzkoušet. Co z toho se zabere, snad z toho něco zabere. Tak. Budeme hledat nějak daleko. Musíme nejdřív vyzkoušet, co je. Tak. Na mě kapu. Jdeme na druhý. Tak. Prut je číslo 2. Jdu tam. Jdu tam. Hezky nás. Tak. Jo. Tak, no super. Perfektní dálky. Na toto ze sebe spokojený. Je vidět, že ta praxe začíná být. Nechci se chlupit, ale já se budu. Tak, sem, tak sem. Trošku si nožky namočíme, pro to máme cukr. Tak. Tak, to napneme. Perfekt. Povolíme vrstu. Trošku stáhneme. Pak. Tak, pobereme toto neplaší sousedy. A jdeme čekat na ty mocné kapry. Tak už jsme tu zhruba tak 2 hodiny. Minimálně 4x jsme už nahodili. No ale pořád nic, že? Maxi, co? Je to katastrofa. Aspoň si můžeš čvachtat ty nohy. Že? No. Horko strašně. Jo, srdce bedro. Tak uvidíme, ještě hodinku tomu dáme, jinak to zbalíme. Ale jak si mám v kostech, že zase opět nesklameme naši tradici a pojedeme z nulou, ale uvidíme. Že? Tak jo, tak si jdem zase sednout. Tak kamarádi, ani Baška na nás nebyla vůbec milosrdná, takže opět odcházíme s nulou, ale to nevadí, my se nevzdáváme. Máme září, že? Do konce roku ještě pár měsíců, tak není možné, aby jsme něco nechytli. Jo, no. Pak zopět nemá co říct, je tak zklamán, pořádku moje. No. Chceš pusu? Ne, škoda. No, takže zase příště uvidíme, kde trefíme, jak bude čas a jak bude počasí. Tak se zatím mějte fajně a držte nám palce. Čauko. Čauko.